Takže dnešní utkání, myslím si, že rozhodla větší kvalita Chaber. Měli větší kvalitu a jak v obrané činnosti, tak v útočné a hlavně nás zlobili ve standardní situaci, kdy prostě tam máme velký problém, dostáváme góly v této sezóně hlavou, takže asi prostě musíme nějakým způsobem začít na tom pracovat. Tak podle mého názoru jsme předvedli kvalitní hru, konečně přišlo k té kvalitě i branky. Myslím si, že jsme byli jednoznačně lepší a že ten výsledek je spravedlivý. Tak já si myslím, že oni přijeli s hodně mladým mužstvem, že tohleto mužstvo asi před týdnem neporazilo Královice, nebo to, že tam měli nějaký kluky s Ačka. My jsme asi měli kliku, že to Ačko hrálo dneska, takže tam nikoho mít nemohli, ale i přesto jsem šťastný za 3 body, ať to bylo jaké to, ať soupeř byl kvalitní v celý síle nebo nebyl. Tak zápas se mi hodnotí hrozně těžko, protože se snažíme hrát nějaký fotbal, který si řekneme, ale neplníme prostě ty úkoly a pokud my dostaneme, vlastně když si přemítnu celou tu sezonu, tak vlastně my jsme dostali góly jenom hlavou nebo po centru a pokud my se nenaučíme podstupovat ty souboje, tak prostě neporazíme vůbec nikoho. Bohužel se nám nepodařilo potom úspěšně minulým roku udržet tu kostru toho týmu, který tady byl. Ta se nám rozutekla prostě do vyšších soutěží, nepodařilo se nám je tady udržet, takže teď to hrajeme vlastně víceméně jenom s mladýma klukama a to tady v těch situacích je hrozně znát. Tak dnešní zápas musím říct, že se nám povedl na 100%, přesně tak, jak jsme to připravovali a přáli. Měli jsme, myslím si, že ještě víc šancí na víc gólů než jenom ty 4 a řekl bych, jsme dneska zaslouženě vyhráli. Lidský rok prostě to je historie a já si myslím, že ten to mužstvo, co hrálo v loni, většina těch hráčů dneska už hrají někde jinde divizi a nebo vyšší soutěže a jako prostě my zase prostě tady se nám to učí další ročník, který prostě se to zase musí naučit a možná musíme přežít nebo přežít nějakým způsobem ten ročník a ta kvalita se možná zase dostaví, takže jinak co se týká, zase budeme absolutně nečitelní, protože nikdy nevíme, v jaký sestavě nastoupíme v další zápas. Jo? No, jsme takový rozpolcený, samozřejmě po tomhle výsledku si myslíme, že bychom se mohli zachránit, jenže tam je problém toho, že vlastně tenhle ročník by měli sestupovat 4 nebo 5 manšaftů, takže to je tak těžký se udržet mezi tou hořejší, já nevím, 8 nebo kolik jich je. Pokusíme se, ale samozřejmě to nebudeme mít lehký. No. Je to pravda, zvažovali jsme to hodně, byly tady bouřivé debaty, jestli postoupit nebo nepostoupit. Nakonec jsme se rozhodli postoupit, zatím si myslím, že je to dobrý a možná trošku i to očekávání jakoby se naplňuje, že konečně se nám začalo dařit. Cítíte, že na vás soupeři jako na posledního vítěze přeboru lépe připravují, chystají? Já si myslím, že ne, že ty soupeři ty zápasy berou s motorletem jako každý jiný zápas a jestli jsme byli vítězi nebo nebyli vítězi, tak jako já si myslím, že to není vůbec rozhodující v tomhletom, jo, protože nakonec stejně jako, jestli ten soupeř bude mít kvalitu, tak nás překoná, jestli my budeme mít kvalitu zase vyšší, tak jako prostě překonáme je, takže jako já v tom zase nevidím asi tohleto, že by prostě na nás se připravovali speciálně, protože na nás se speciálně připravovat ani nedá, jo, protože není na co. Jako, jo. Možná mají větší motivaci tím, že si myslej, že, nebo mají větší motivaci tím, že jsme to minulou sezonu vyhráli, ale jelikož my jsme teďka úplně jiný tým, tak si myslím, že to nehraje takovou roli. A třída a krajský přebor, je to dost velký rozdíl, až mě to překvapilo. My jsme samozřejmě po tom prvním zápase, kdy jsme prohráli doma 7-0, byli z toho trošku vyděšený, ale postupem času, říkám, jsme se herně zdvíhali a na tu záchranu si myslím, že ještě zabojujeme. V
první řadě je to disciplína a přístup ke každému zápasu a i k tréninku a na to musíme jako víc zapracovat. Kolikrát je to takový vlažný a je potřeba hrát a přistupovat k tomu víc než zodpovědně.